Přátelé, tak Agátka je vypuštěná z hospitalizačního boxíku, ale máte vidět. To je dílo, tahle holka. To je prostě kočando. Máme obrovskou radost, měli jsme obrovský strach. Kočička prodělávala dvojí revizi zoubků. Poprvé před časem, před několika měsíci. Novou revizi zoubku prodělala teď a bylo to velký, sužovaly jí záněty v tělíčku. My jsme se obávali, vzhledem k její neurologii tělíčka. Tak, měli jsme telefon z veteriny, museli jsme to zvednout, ale Agátka, krásná princezna, papá, což je velké plus, papá, chutná jí, máme z toho radost po revizi zoubků. No a sužovalý zánět, který napovídal, že tu revizi zoubku s největší pravděpodobností absolvuje. Tam vlastně nebyla ani jiná možnost. Ten zánět byl takového rozsahu, že my jsme si mysleli, že to nějak ustojíme. Obávali jsme se i kvůli té neurologii tělíčka. Ona potřebuje Agátka speciální vždycky péči. To znamená, že i ta revize zoubků probíhala za přítomnosti anesteziologa, probíhala na velké vlastně klinice ve Centrum Duchek v Praze a bylo to všechno velký, takže zkrátka dobře, nejdříve jsme si mysleli, že všechno holčička ustojí, že po té první revizi zoubku, že třeba k tomu nebudeme muset přistoupit, ale ono se nám kolem těch zoubečků udělal tak otřesný zánět, že i stoličky se v tom zánětu posléze ztrácely a samozřejmě pakliže je takový velký problém v tlamičce, tak ta tlamička bolí a Agátka měla problémy s jídlem a já nevím, co všechno. Klepeme, máme radost, zatím to vypadá dobře a Agátka vás všechny zdraví, mějte se krásně, děkujeme, naschledanou, ozveme se zase.